OK, takže čau a vítejte u tohoto velice speciálního videa, ve kterém si zasoutěžíme o 100 Steam klíčů na českou hru Novus Inceptio. A o co se vlastně jedná? Hra Novus Inceptio je MMORPG s fantasy a sci-fi prvky v postapokalyptickém světě. Tato hra právě oslavuje první rok, když se objevila na Steamu v Early Access neboli předběžném přístupu. Pokud byste si hru chtěli zakoupit, tak v plné ceně stojí na Steamu 20 euro a my si právě zasoutěžíme o 100 Steam klíčů na tuto hru. Na této hře pracuje Martin Mastný zhruba už okolo 4 roků, tedy v době, kdy ještě nějaký Rust nebo Ark Survival Evolve ještě vůbec jsme o nich nevěděli. No a pokud bychom měli tuto hru k nějakým titulům přirovnat, tak právě Ark Survival Evolve nebo Rust jsou tomu asi nejblíže. Určitě se jedná o velice zajímavou hru, nicméně in-game záběry ze hry můžete právě sledovat, které jsem před tímto natáčením natočil z této hry. Hra má aktuálně k hraní vlastně dva módy, a to je single player, potom je ještě jeden, na tom jméno si teď nespomenu, a příští rok by také měl být multiplayer. Samozřejmě to MMORPG, takže co by to bylo za MMORPG bez multiplayeru, nicméně myslím si, že ten multiplayer určitě bude stát za to. Nicméně aktuálně tady můžete v této hře hrát dva módy. Jazykové rozhraní je zatím aktuální, samozřejmě to české, jelikož se jedná o českou hru, a anglické. A je to, si myslím, zajímavý survival, můžete tam lovit, i když těch NPCček tam zase není jakože nějaká zatím velká hromada. Musím taky připomenout, že hra se nachází stále v alfa verzi. Budování, opravdu je to velice zajímavá hra, určitě stojí za to si minimálně vyzkoušet, už jenom kvůli tomu, že se jedná o český titul, na kterém vlastně skoro na většině pracuje jenom jeden člověk, samozřejmě je tam i zajímavý soundtrack a tak, na kterém pracovali i jiné lidi, ale tím hlavním vývojářem je Martin Mastný, kterému děkuji za poskytnutí Steam klíčů do této soutěže, a vlastně celá tato soutěž je za podpory právě hry Novus Inceptio. No, a teď si půjdeme tedy říct, jaké tři základní věci tato soutěž musí mít, nebo spíš jaké hlavní tři věci musíte vysplnit, abyste se mohli zúčastnit této soutěže o těch 100 Steam klíčů. První podmínkou je, že musíte dát odběr tomuto kanálu, jelikož svůj kanál potřebuji trochu obnovit. Udělal jsem novou grafiku, mám nové projekty, takže zase bych chtěl nějaké lidi nalákat, takže první věc je dát odběr tomuto kanálu. Druhá věc je ta, že toto video musí dosáhnout alespoň 10 000 zhlédnutí. Soutěžíme tady doopravdy o velký počet Steam klíčů. Když si vezmete, hra stojí na Steamu v plné hodnotě 20 euro normálně, takže se dá říct, že jeden klíč rovná se 20 euro, soutěžíme o Steam, o 100 Steam klíčů, takže když to přepočteme 100 krát 20, a 100x 20 je asi kolik? 2000. No a když to přepočteme na eura a potom vlastně když to přepočteme na české koruny, tak vlastně těch 100 Steam klíčů má hodnotu 54 000, což je docela poměrně zajímavá hodnota. Zase musíme brát, že tento titul není nějaký zatím AAA nebo AA, jedná se o hru nezávislého českého studia, ale velice zajímavou. Proto jsem se rozhodl, že ji chci podpořit, zároveň podpořím tím svůj channel. A zároveň tuto hru už sleduju vlastně hnedka od minulého roku, kdy vstoupila do Early Access, nemám v ní teda nic moc nahrané, ale určitě se do toho pustím hned, až budu mít nějak volněji, už jenom kvůli tomu výročnímu updateu, který vlastně přidává pro hráče různé výhody a odměny, a vlastně až do středy, do této středy 12. října jsou pro hráče připraveny zajímavé odměny, pamětní soška, nové achievementy, zdvojnásobené získávání zkušeností. No a mimo toho také tento výroční patch odstraňuje některé chyby, jedná se o odstranění trably z FPSky nebo s chatem.
A jdeme si tedy dopovědět, jaké jsou ty tři základní podmínky této soutěže. Jak jsem říkal, ta první je dát odběr. Ta druhá je, že toto video musí dosáhnout hranice 10 000 zhlédnutí, takže základem, abyste hodně sdíleli a vaši známí sdíleli toto video. A ta třetí podmínka je, abyste do komentářů napsali svoji e-mailovou adresu, abych potom vám případným 100 lidem mohl zaslat Steam klíč na vaši e-mailovou adresu, takhle mi to přišlo nejlepší. Takže zrekapitulujeme si podmínky. Odběr tomuto kanálu, napsat do chatu vaši e-mailovou adresu, tím, že vlastně napíšete do chatu to, tak si vlastně ověřím, že jste dali odběr tomuto kanálu. A třetí podmínka je dosáhnout hranice 10 000 zhlédnutí. Celá tato soutěž probíhá za podpory hry Novus Inceptio. Ještě jednou chci Martinovi Masnému poděkovat, že mi poskytl těchto 100 Steam klíčů. No a jak dlouho bude trvat? No, viděl bych to na to, že by to mohlo trvat třeba do příštího úterý, jelikož tato soutěž vychází, nebo vidíte ji vlastně dnes v úterý 11. října. Takže uvidím, jak se nám to povede. Doufám, že těch hranice 10 000 zhlédnutí dosáhneme. Myslím si, že 100 Steam klíčů v plné hodnotě 54 000 je velice lákavá nabídka. A pár lidem známým už jsem to vlastně sám poskytl tyto klíče, no a 100 z vás si může tuto hru v hodnotě 20 eur třeba už příští týden taky zahrát. Takže já vám děkuji za zhlédnutí tohoto videa, určitě vám přeji hodně štěstí v této soutěži, no a já se s vámi budu těšit třeba u dalšího videa. Mějte se pěkně a ahoj.